Zaujalo mě, že tito umělci jsou schopni vytvořit ve společném díle jakousi duální atmosféru, která je vlastně nedefinovatelná a přesto je možné verbálně popsat, jak tato atmosféra působí. Já jsem pojala tu výstavu psychologicky, protože tematika stejně tak jako nikdo neví, kde Eden je a kde se tato zázračná zahrada nachází, tak nikdo nemůže nahlédnout do našeho podvědomí. Takže výstava je o člověku a o jeho podvědomí a provází nás určitými symboly, které jsou nám tisíciletí známé a důvěrné a zůstávají v našem podvědomí. Přestože nastala evoluce, přestože se lidstvo vyvinulo, tak tyto symboly zůstávají pořád stejné. Přesně tak, jako podle Junga naše kolektivní nevědomí. Výstavu uzavírá velmi působivá instalace nazvaná Finále. Jaká k ní vedla cesta? My víme, že narození a smrt, tím náš život nekončí a pořád se opakuje. 2 miliony let se opakuje narození a umírání, ale finále nemusí znamenat umírání. Finále může znamenat i sen. To znamená, že jednotlivé figury nebo jednotlivé artefakty z toho posledního díla se nám promítají často taky ve snech, v noci. Jediné, co máme v našich životech, co vlastníme, je naše tělo. Ale každé tělo a jeho podvědomá schránka touží po jakési spiritualitě. Je zajímavé zabývat se právě také tím sněním, jak se nám promítají veškeré psychologické konstelace z našeho dne a tyto snové konstelace můžeme v tom díle finále najít. Richarde, jaká je geneze vašich nahých lidských figur bez vlasů? Pokud vím, když jste spodoboval sám sebe. Tak v tom nadále nějak pokračuju, i když třeba to má různé podoby, třeba i ženské tělo, jak vlastně byla ta společná věc s Josefem na pozvánce a genezi je možná to správné slovo, protože to dílo má název Genesis, což je vlastně první dílo a tím začíná úvod do té výstavy. Do jaké míry se inspirujete středověkým sochařstvím, po případě sochařstvím mimo evropských národů? Tak snažím se dívat na umění jako studna nebo řečiště, z kterého se dá nekonečně čerpat a dělám teďka věci do toho dřeva, tak mně to přijde jako takový vrchol, kdy vlastně to dřevo bylo nejlépe zpracováno, takhle se učím do toho nejlepšího a další myšlenku, kterou se tam snažím stvárnit, je, že způsob, jak poznávat současnost je vlastně minulostí. Je to vlastně celkem přirozené. Josefe, vy jste především kreslíř. Co se za ty poslední leta změnilo ve vaší kresbě, v níž pracujete na ručním papíře a jejíž definitivní tvar vznikal a možná dodnes vzniká jakýmsi vymýváním? Josef Zlámal. Myslím si, že ta výstava samotná je důkazem toho, že za těch posledních 10 let ve smyslu nějaké revoluce se v mé práci nic zásadního neodehrálo. To ale samozřejmě vůbec neznamená, že tam není vývoj. Ten asi nejvíce proměňující aspekt poslední době, který na výstavě ještě není tolik zastoupen, je i moment barvy. Ale ten ještě si myslím, že potřebuje čas. Jinak figura trvala, zůstává, objevuje se v různých podobách a možná to, co se proměnilo, je úspornost výrazu a vědomí toho, že sdělení může být tak hutné a tak obsažné, že diváka zahltí. A to je možná myšlenkový posun od vysoce komplexního k subtilnímu, ale o to možná ve výrazu zdánlivě stravitelnějšímu a monumentálnímu. Celá ta výstava na východ od ráje je vlastně jakýmsi příběhem cesty lidstva od narození k smrti, o cestě lidstva dějinami. Jak to chápete, Richard Stiebel? No, ono je to vlastně tak koncipované, že to má začátek a konec, tu genezi a finále a mezi tím jsou různá zastavení skoro jak na pouti napříč životem a nebo třeba když je křižová cesta, jsou po cestě nějaké kapličky, kde jsou stvárně různé výjevy nebo události v životě kohokoliv z nás, nebo můžeme to přenést i na dějiny čehokoliv, třeba umění nebo i historických. Jaká byla spolupráce při uspořádání té výstavy? Jak jste si rozdělili role, i když jde na jedné straně o kresbu, na druhé straně o plastiku nebo celé soubory plastiky? Každý takový projekt vyžaduje symbiózu. To znamená hodně komunikace a především všim asi vzájemný respekt, vzájemná znalost a podobný hodnotový systém a z toho potom
zcela přirozenou cestou bez krkolomného formulování, aspoň z dosavadní zkušenosti, vyplyne něco, co se velmi těžko charakterizuje slovy, je to potřeba, si myslím, vidět, zažít a já tomu říkám harmonie. Richard, jak je pro vás důležitá práce se dřevem a kterému dřevu dáváte přednost? Tak pro mě je to velmi důležité. Pocházím z rodu lesníků, to se táhne až někdy z 18. století, a řezbářů a stolářů. A je to něco, k čemu prostě inklinuju už celý život a vždycky jsem plánoval, že jednou se k tomu nějak vrátím. A až teď se nakumulovalo tolik zkušeností a vím přesně, co chci říct, tak nastala ta správná chvíle, kdy jsem se mohl začít tomu dřevu naplno a s láskou nějak věnovat. Samozřejmě většina těch věcí je vytvořena z lipového dřeva, které pochází z Jesenických hor. Některé ty seskupení, ať už ty práce kresebné, tak ty plastiky připomínají oltáře nebo právě zastavení na křížové cestě. Je to možná interpretace, protože hodně těch věcí zase vzniká inspirací tím středověkem nebo pozdní gotikou nebo ranou renesancí, ale si myslím, že vlastně je to i starší než oltáře a že to vychází z dramatu a z divadla, ať už třeba klasického řeckého nebo teďka ze scenografie, a že to je ta pomalá gradace, která se staví a staví a násobí se a pak to má to crescendo v té finální práci. Prostě je to tak jako rozezvuk činný na plný koule. Je to skladba? Je to skladba, díváme se na to možná spíš jako na takový teatr mundi nebo román, který se skládá z menších příběhů, které jsou znásobený a vynásobený do té podoby, kterou teďka to má.